Tak krásný dobrý večer všem. Vítám vás na dnešním webináři a děkuji, že jste si na nás dneska udělali čas. My tyto webináře pořádáme pravidelně na různá témata a dneska se budeme věnovat kariéře po 45. roce života. Já tu nejsem sama, za chvíli se k nám připojí Luděk, který vás potom provede odbornou částí. Do chatu nám můžete psát veškeré dotazy po celou dobu, my se jim budeme průběžně věnovat a na konci vše zodpovíme a pokud by něco zůstalo náhodou nezodpovězené, tak vám rádi odpovíme e-mailem. Já bych se vám krátce představila, jmenuji se Valerie Martinková a v Counders Lab mám na starosti nástupy studentů, aby všechno probíhalo hladce a mohli se plně soustředit na studium. Zároveň se věnuji právě propagaci našich kurzů a organizaci webinářů. Pokud se rozhodnete teda pro některý z našich kurzů, je velmi pravděpodobné, že se spolu setkáme ještě aspoň v e-mailové komunikaci. Když zrovna neřeším smlouvy a nástupy studentů, najdete mě u dobré kávy nebo jídla, většinou na horách nebo při nějakém sportu. Tady už na slajdu dole vidíte i můj kontakt, kdybyste se chtěli na cokoliv následně doptat, já vám ho určitě v průběhu webináře napíšu i do chatu znova. Tak, kdo jsme my? My jsme Counders Lab, na trhu působíme více než 11 let, patříme tím tedy mezi lídry v oblasti IT vzdělávání. Máme za sebou tisíce absolventů a působíme nejen v Česku a na Slovensku, ale i v dalších evropských zemích. Spolupracujeme s ověřenými lektory z praxe, kteří studentům předávají reálné zkušenosti. Někteří z nich vlastně sami začínali na rekvalifikačních kurzech, takže velmi dobře vědí, jaký to je být na začátku. Řekla bych ještě pár důvodů, proč si vybrat právě nás. Těch je určitě spoustu, ale já bych zmínila asi hlavně velký důraz na aktuálnost výuky, kdy naše kurzy pravidelně aktualizujeme podle toho, co firmy skutečně poptávají. Dneska to teda většinou je, že zařazujeme AI. Výuka je intenzivní a hodně praktická. Během kurzu pracujete na projektech, které už rovnou můžete využít do svého portfolia. Vlastně po celou dobu kurzu máte k dispozici lektora i mentora, na kterého se můžete kdykoliv obrátit i mimo výuku, tudíž nikdy nezůstanete na studium sami. A velmi důležitá je pro nás i péče po kurzu. Studium u nás vlastně nekončí certifikátem, ale naopak tím všechno začíná. My v rámci Career Labu pomáháme s úpravou životopisu a LinkedIn profilu, nabízíme i pohovory na nečisto v češtině i angličtině a dokážeme i zprostředkovat pohovor přímo ve firmě. Tato služba je pro vás zdarma, zcela dobrovolná a není nijak časově omezená. Ještě tady mám poslední informaci ode mě a to, že Úřad práce poskytuje dotaci na rekvalifikační kurzy a to až do výše 50 000 korun. Nárok na ní má každý jednou za 3 roky a není nutné být evidovaný jako nezaměstnaný. Jedinou podmínkou je akreditace od Ministerstva školství. U nás jsou tedy akreditované kurzy, které vidíte dole na obrazovce. A pokud byste měli zájem, rádi vám samozřejmě pomůžeme s vyplněním žádosti nebo s jakýmikoliv jinými dotazy. Já už teďka předám teda slovo Luďkovi, který vás provede dnešním webinářem. Tak dobrý den, já vás také vítám na dnešním webináři a já se jenom taky krátce představím. Moje jméno je Luděk Roleček, primárně jsem frontend vývojář, to znamená dělám weby, webové, mobilní aplikace, ale s čímž mám cca prostě 25 až 30 let zkušeností. Posledních cca 10, dnes už je to možná 12 let se zaměřuju hlavně na vzdělávání, to znamená působím jako lektor a zabývám se především vzděláváním dospělých a jejich rekvalifikaci do IT. Jenom jako zajímavost, která bude relevantní dál v té mojí prezentaci dnešní, tak vidíte na tom v té poslední odrážce seznam profesí, kterými jsem se dřív zabýval nebo kterými jsem si během života prošel. A já bych vás vlastně chtěl přesvědčit, že změna kariéry je možná a možná i vhodná i v pokročilejším věku. A troufám si to tvrdit, protože sám, řekněme, v podobném pokročilejším věku jsem. Tak.
Jenom jako taková otázka na úvod, kolik procent české populace bude v roce 2023 starších než 50 let. Mám to podložené daty z Českého statistického úřadu, který říká, že v roce 2030 bude nad 50 let 44% českých obyvatel. Což znamená, že je v podstatě nemožné, aby firmy jako nezaměstnávaly lidi nad 50 let. Já tak trošku předpokládám, že většina z vás, kteří jste tady na tom webináři, takže buď třeba toužíte po změně zaměstnání, nebo jste nějakou situací třeba nuceni zaměstnání změnit a že se tak trochu obáváte, jestli vlastně vás ty firmy v tom webinář se jmenuje 45+, tak jestli vás v tom věku třeba na 45 let firmy budou ještě chtít a pro mě tady z těch dat vlastně vyplývá, že jako musí, protože těch mladších lidí v podstatě jako není tolik. Tak, tady je ta otázka trošku jinak formulovaná. Nejenom, jestli vás firmy budou chtít, ale jestli vy už na změnu kariéry nejste staří. A já na to odpovídám tady tím krásným slajdem a ptám se, jestli tušíte aspoň, čím se proslavil tady ten muž. Já předpokládám, že drtivá většina z vás neví, o koho se jedná a ono to vlastně jako není důležitý. Důležitý je, že tady ten pán, jehož jméno se neodvážím vyslovit, je vlastně v 80 letech zdolal Mount Everest, vyšel ho bez kyslíku, pokud víte, tak je to opravdu jako velký výkon a já tím chci vlastně jenom naznačit, že věk je jenom číslo. Jestliže tady ten pán v 80 letech vyšel bez kyslíku na Everest, tak předpokládám, že změnit zaměstnání prostě ve 45 by neměl být až takový problém. Z různých dat, z různých vědeckých studií, z různých výzkumů vyplývá, že mladí lidé, kteří dneska odchází ze školy a nastupují do zaměstnání, tak za svůj život změní zaměstnání 15 až 20krát. Já jsem z generace, která už asi nepředpokládala, že strávím v jednom zaměstnání celý život, jako to třeba dělala jak to třeba předpokládala moje babička nebo dědeček, ale rozhodně v té mojí generaci bych asi jako nečekal, že změním zaměstnání 15 až 20krát za život. Viděli jste ty různé profese, které jsem tam na začátku měl, takže určitě jsem ho změnil třeba víc než 2krát to zaměstnání, ale rozhodně se to nebude dotýkat takových čísel. Dnešní mladí lidé tak nějak jako se předpokládá, očekávají a sami se tak vlastně jako chovají už několik let, že opravdu k té změně zaměstnání dojde 15 až 20krát za život. Takže neupínají se na jedno zaměstnání. Říkám to proto, že vlastně opravdu není potřeba se bát, že vlastně umím za život tu jednu věc a musím pokračovat prostě v tom, co jsem se v mládí naučil. Dnes je zcela běžné, že se za život prostě 2krát nebo 3krát rekvalifikujete klidně úplně do jiného oboru. Světové ekonomické fórum zase z nějakých svých výzkumů tak vlastně uvádí, že až 50% současných pracovních dovedností bude do roku 2030 zastaralých. To znamená, víc než 50% pracující populace se bude muset prostě naučit nové dovednosti, nechci říct zapomenout ty staré, ale přeučit se prostě, naučit se, rekvalifikovat se prostě do nových oborů.
to, co ono to vypadá jako strašák, že vlastně 50% lidí nebo 50% znalostí, které máte, se budete muset přeučit, ale ono to taky znamená, že ve chvíli, kdy 50% těch znalostí nebo těch praktických dovedností vlastně jako zastará, tak to taky znamená, že vznikají nové příležitosti, nové dovednosti. A u těch nových dovedností vy jste vlastně na stejné úrovni nebo na podobné úrovni minimálně, jako třeba vaši mladší, řeknu, soupeři, ale nemyslím to vážně. Vy samozřejmě s nikým jako nesoupeříte, ale beru to tak, že tak třeba trošku jakoby o ty pracovní pozice s těmi mladšími lidmi tak trochu o ně jako soutěžíme, ale vlastně ve chvíli, kdy vznikají nové dovednosti, úplně nové pracovní pozice, které předtím neexistovaly, tak je jasné, že ti mladší třeba k tomu mají najdou si k tomu rychlejší cestu, najdou si k tomu nějak rychlejší vztah, ale znamená to zároveň i to, že my jako starší nejsme nikdy tak extrémně pozadu, abychom tu práci nemohli najít. Já tady mám takovou minimálně pro mě srandovní fotku. Tohle je obrázek prvního komerčně dostupného mobilního telefonu v roce 1983. A proč ho tady mám, je proto, že my vlastně takových těch radikálních změn, kdy přišla nějaká nová technologie a nějakým způsobem zásadně změnila vlastně trh práce, tak i my, i když si to možná neuvědomujeme, tak jsme jich za svůj život prostě zažili takových vln několik. A díky technologiím, jako je mobilní telefon, internet, výpočetní technika obecně, pak třeba digitální platby, které prostě rozšířily nebo můžou za rozmach vlastně e-commerce, jakoby nějakých e-shopů a podobných věcí, nějaká automatizace, robotizace, dnes to všemi skloňované a všude zmiňované prostě AI, umělá inteligence, tak tohle jsou technologie, které vlastně z dnešního pohledu před 30 nebo 40 lety vůbec neexistovaly. Je to strašně krátká doba, kdy vlastně ta technologie jako vznikla, přišla na trh a razantně změnila to, jaké třeba dovednosti jsou na tom trhu potřeba, jaké nové pozice se na tom trhu objevily třeba s příchodem internetu, jaké možnosti prostě obecně třeba přinesla ta výpočetní technika nebo i ty mobilní komunikace a podobné věci. Tak pokud vlastně, co zase tím chci říct jenom, tak je, pokud máte nějakou jako obavu z toho, že se všechno kolem vás strašně rychle mění, já upřímně řečeno ji mám taky, tak myslím si, že není potřeba jako tomu zoufalství propadat, protože jsme to vlastně sami zažili několikrát, jenom už si to možná ani neuvědomujeme, že ve chvíli, kdy se ty změny děly, tak jsme byli mladší a možná jsme to vnímali jinak, ale prostě jsme tím taky prošli. Tak. Dnes ta největší změna, vlastně, ke které dochází, tak je příchod AI. Je to pro spoustu lidí vlastně takový strašák, jakože AI nás připraví o práci a podobně, ale já vlastně říkám a chtěl bych vás o tom přesvědčit, vlastně i potom ve zbytku té prezentace, že ta umělá inteligence v té podobě, jak je dneska dostupná a jak ji používáme, tak vlastně není jako náš nepřítel, ale naopak je to nějaký náš partner, který nám v té rekvalifikaci, v té potenciální životní změně, kdy bychom chtěli změnit kariéru, tak nám naopak může extrémně pomoct. A co tím myslím?
My možná jakoby nejsme, nebo to, co přinášíme my tomu potenciálnímu zaměstnanci, který by nás chtěl, nebo kde se ucházíme o místo, nebo ten zaměstnavatel, co by nás chtěl zaměstnat, tak my přinášíme my jako lidi přinášíme nějaké strategické myšlení, přinášíme nějakou schopnost jako empatie, schopnost udržovat nebo pracovat s informacemi v nějakém kontextu. To znamená, pracuji na nějaké zakázce, vím něco prostě o klientovi, mám nějaké zkušenosti z minula a podobně. A samozřejmě jako člověk, kromě třeba toho strategického myšlení, mám i schopnost nějakého etického rozhodování a nic tady z toho vlastně, to, co je na té levé straně toho slajdu, tak nic z toho AI dneska nemá a ani vlastně asi v dohledné době prostě mít nebude. A to, co ale AI má a to, co nám nabízí a proč vlastně ten důvod, proč bychom si jej neměli bát, tak je to, že i nám, řekněme zase, já doufám, že se nikdo z vás neurazí, když tady budu říkat a dělám kolem toho uvozovky ve vzduchu, nám starším, jako s čím nám AI může pomoct, tak je nějaká rychlost zpracování, nějaká jakoby paměť a práce prostě s drobnými detaily, automatizace nějakých rutinních úkolů, analýza prostě dat. Tohle všechno umí AI perfektně a dovede vlastně doplnit to naše strategické myšlení, ten kontext, tu etické nebo to empatické cítění a dovede nás vlastně jako pozvednout i třeba v té nové kariéře na mnohem vyšší úroveň, než bychom byli schopni bez toho AI. A já myslím, že Valerie by k tomu chtěla ještě něco říct. Mně jenom tedy napadlo doplnit pár zajímavostí podle statistik, které mě napadly. A to právě třeba, že lidé ve věku 45+, právě o kterých se bavíme, často dělají lepší strategická rozhodnutí, což už tady právě Luděk zmiňoval, to strategické rozhodnutí, protože dokážou rychleji spojovat souvislosti a opírají se i o své zkušenosti, kterých mají logicky víc. A vlastně je to i tím, že mozek totiž v tom středním věku využívá více krystalickou inteligenci. Pardon. Potom vlastně tady mám i, že s věkem se zlepšuje práce s emocemi. Lidé jsou už klidnější, méně impulzivní a tím můžou i nějak lépe zvládat stres, což je taky výhoda při vedení týmu, nějakém vyjednávání nebo krizových situacích. A vlastně díky těm zkušenostem, které jí za život naberou, tak mají lepší i sociální inteligenci a lepší schopnost řešit konflikty, což jsou všechno velký plusy, si myslím. A například velká studie od MIT ukázala, že vrchol výkonu není právě ve stejném věku pro všechny schopnosti. A proto lidé ve středním věku jsou silní v kontextu a v té strategii. A na závěr bych ještě zmínila, že po celou dobu tady jsem teď zmiňovala nějaké individuální schopnosti, ale nezapomínala bych na to, jakou obrovskou roli hraje složení týmu. A to právě, že věkovně různorodé týmy fungují nejlépe. A potvrzuje to studie z Harvardu. A je to tím, že vlastně mladší lidi přináší energii a technologii, ale starší lidi tu strategii a stabilitu. Takže myslím si, že právě v tomhle propojení je pak i ta největší síla. To je vše. Super, děkuji moc. Je to tak a co se třeba toho různorodého složení týmu týče, tak firmy si to dneska uvědomují a vlastně i často i nějaké nabírání jako na nové pozice, tak jakoby cílí tady tím směrem. To znamená, že to není tak, že by vás díky věku nějakým způsobem diskriminovali nebo něco takového. Neříkám samozřejmě, prosím, že se to v nějakých výjimečných případech neděje. Ale firmy si dneska uvědomují, že je opravdu hodnotné a je to podložené čísly, že ty různorodé týmy, a týká se to
jak pohlaví, tak věku, tak různých třeba oborových jako zkušeností. Takže ty různorodé týmy jsou mnohem výkonnější a zároveň i třeba produkty, které vytvářejí, tak jsou mnohem potom komplexnější, mnohem použitelnější pro jakoby třeba obecnou populaci, když se budeme bavit o nějaké produktu třeba, který cílí prostě na veřejnost. Tak. Sám vlastně Satya Nadella, což je CEO Microsoftu, tak on sám vlastně řekl, Microsoft je ohromná firma samozřejmě, která se dnes v podstatě komplet přeorientovala jako na AI. Samozřejmě dál vyvíjí Office a Windows a podobně, ale jejich vlastně hlavní biznis je do všeho nějakým způsobem dostat AI. A i on sám vlastně říká, že zkušenosti jsou to jediné, co AI nikdy mít nebude. Takže ty vaše zkušenosti, i když možná slýcháte, že AI prostě nahradí spoustu pozic a že kvůli ní lidé přijdou o práci, tak je možné, že v nějakém procentu případů k tomu dojde, ale ono to spíš není tak, že by lidé přišli o práci, ale že vzniknou ty nové pozice, ty nové příležitosti, kde lidi budou s AI spolupracovat a vytvářet prostě něco dalšího. Tak vlastně ty vaše zkušenosti jsou to, co vy můžete jakoby do těch týmů, do těch, řekněme, nových pozic přinést. Tak, když bychom si, já vím, že vy na mě nemůžete v rámci tady toho meetingu zpátky mluvit, ale kdybychom si udělali takový malý kvíz, zkuste si třeba odpovědět v duchu, tak když z těch možností, které mám na té pravé straně, tak když byste měli říct, která z těch možností, které z těch firm vlastně aktivně nabírají pracovníky nad 50 let třeba, nebo nad 45 let, tak ono to možná trochu jako navádí, protože jsou tam takové 3 jako obecné možnosti a pak jedna, kde jsou vyjmenované firmy, ale pokud jste třeba hádali, že je to Google, Amazon a IBM, tak byste byli jako správně. Takže jsou to tady ti technologičtí giganti, kteří se vlastně pohybují na špičce toho technologického vývoje, který dneska hýbe světem, a to jsou firmy, které si vlastně uvědomují, že ty nebo uvědomují a aktivně pracují na tom prostě, aby třeba ty zaměstnance prostě na 45 let nabírali. Jinak prosím, já teďka nevím, jestli to zaznělo na začátku, teď si to neuvědomuju, ale v rámci tady toho meetingu máte k dispozici chat a já jsem říkala, že na mě nemůžete mluvit, ale můžete nám psát, takže pokud byste měli jakoukoliv otázku, tak ji prosím, můžete klidně psát do chatu. My pokud buď odpovíme třeba hned, nebo na konci tady toho webináře máme část prostě pro otázky a odpovědi, takže i pokud během vlastně teďka toho mého povídání budete do toho chatu psát, tak my vám potom na všechno rádi odpovíme. Tak, já mám pro vás ještě chtěl jsem mít další otázku, ale nemám vlastně zatím další otázku, dobré, za chvilku, ale ta moje pointa vlastně s tím Googlem, Amazonem, IBM a dalšími firmami, tak je to, že firmy vlastně k těm seniorním zaměstnancům mění přístup. Ano, ono je možné, že nechci říct donedávna, ale že v nějaké relativně prostě dohledné minulosti platilo, že firmy preferovali třeba mladší zaměstnance a je možné, že na některých pozicích to platí doteď nebo v některých firmách, ale firmy si vlastně uvědomují to, o čem jsme se bavili, to, že ti starší zaměstnanci přinášejí vlastně možná jinou hodnotu než tu mladší, ale že ty firmy vlastně potřebují jak ty mladší, tak ty starší. To, co firmy oceňují třeba na těch
zase doufám, že to nikoho neuráží, seniornějších zaměstnancích, tak je vlastně to, že zaprvé ti starší zaměstnanci jsou jakoby k té firmě loajálnější. Ono to možná souvisí s tím, co jsem říkal na začátku. Jestliže ti mladí lidé jsou zvyklí, tak nějak jako čekají, že během toho života změní zaměstnání 15 až 20krát, tak to taky znamená, že v každém zaměstnání prostě budou nebo 2 až 3 roky, což vlastně pro ty seniornější zaměstnance neplatí. Tam je větší předpoklad toho, že pokud je firma vezme, tak tam zůstanou prostě a budou přinášet nějakou hodnotu mnohem déle. To, co z firmy hodně cení u těch seniornějších zaměstnanců, tak jsou nějaké soft skills. A to znamená vlastně to, že díky té předchozí zkušenosti, díky tomu, že už máte nějakou relativně dlouhou praxi, prostě prošli jste nějakým předchozími zaměstnáními, tak to znamená, že nějakým způsobem umíte jednat s lidmi. To, co zmiňovala třeba Valerie, že jste vlastně jako klidnější ve smyslu umírněnější v rozhodnutích, že neskáčete po každé nové věci, prostě, která se objeví, což třeba pro velké firmy často bývá problém, když se mění nějaká strategie uprostřed třeba tvorby nějakého produktu a podobně. Takže všechny tady ty soft skills, hlavně třeba i co se týče spolupráce v týmu. Ano, ono je sice, já primárně jsem programátor, tak můžu mluvit třeba za programátorské týmy, ve kterých jsem pracoval. Ono je sice super, když máte v týmu mladíka, který je jako, co se programování týče, genius, ale nedá se s ním v podstatě jako pracovat. No? Protože nemá vybudované nějaké ty soft skills, neumí jednat s lidmi, skáče po každé nové věci, která se objeví a nechápe, že jakmile jsme se jednou rozhodli nebo ve firmě používáme jednu technologii, že nemůžeme každý prostě 2 týdny měnit to na nějakou jinou a podobně. Takže ono, já teď samozřejmě to trošku jako dramatizuju, ale jsou to věci, které opravdu se na těch seniornějších zaměstnancích cení a není to jako nevýhoda, že máte nějaký jako věk, řekněme nad těch 45 let. Samozřejmě díky těm zkušenostem a díky všem tady těm věcem, které jsem zmiňoval, tak pro ty firmy představuje zkušený zaměstnanec, i když třeba mění kariéru a původně jako ty předchozí zkušenosti má ze zaměstnání úplně jako jiného typu, tak přesto jste pro ty firmy obvykle třeba rychleji jako ziskovější, že vás musí méně věcí učit, než začnete té firmě přinášet nějaký vlastně, než začnete mít nějaký efekt a začnete přinášet nějaký zisk. Protože spoustu věcí se naučíte rychleji, spoustu věcí se učit nemusíte, protože už jste to dělali prostě v předchozích 2 zaměstnáních nebo 3. Tak. Mám tady jenom takovou větičku z případové studie firmy SAP. Pokud firmu SAP neznáte, je to absolutně jako obrovská firma mezinárodní, která dělá podnikové systémy, obrovské podnikové systémy pro největší jako firmy na světě. A ti vlastně uvádí, že 1/4 nově přijatých zaměstnanců jsou prostě lidi nad 45+. Tak, zase kdybychom si měli udělat minikvíz, tak když bych se zeptal, o kolik procent vzrostl počet IT pracovníků nad 55 let v Evropské unii za poslední 3 roky, tak zase můžete si tipnout v duchu, kolik to bylo, a bylo by to o 31%. No. Takže v rámci vlastně IT za poslední 3 roky přibylo
nebo nechci říct, že přibylo, ale v té kategorii nad 55 let, tak se zvýšil počet pracovníků v těch IT firmách o 31%. Což je docela velké číslo. Tak. Pojďme se teďka chvilku pobavit o tom, jaké důvody ke změně zaměstnání byste mohli mít. Samozřejmě každý má ty důvody svoje, ale mezi takové obecné kategorie pravděpodobně bude patřit samozřejmě peníze na prvním místě, takže je to nějaké finanční ohodnocení, kdy toužíte změnit zaměstnání prostě, abyste získali lepší plat, to je samozřejmě naprosto pochopitelný, to bychom si přáli všichni. Může to být nějaká ztráta motivace, kdy z různých důvodů prostě vás ta předchozí nebo aktuální práce přestává bavit, nebo možná vás nikdy nebavila, to se samozřejmě může stát. Takže chtěli byste vlastně začít něco nového, chtěli byste tak nějak jako osvěžit tu chuť vlastně do toho ještě něco jako dělat. Může to být nějaký osobní rozvoj, chcete prostě se učit novým věcem, chcete se někam posunout a podobné věci a může to být i nějaká jako seberealizace ve chvíli, kdy třeba v tom vašem aktuálním zaměstnání, pardon, já jsem trochu nastydlý, tak možná je to trošku slyšet na hlase, kdy možná v tom aktuálním zaměstnání chcete třeba navrhujete nějaké nové inovace, ale když to řeknu zase ošklivě, nikoho to tam nezajímá, tak je možné, že se chcete třeba posunout do nějaké firmy nebo do nějakého oboru, kde vlastně tu svou vizi, ty svoje nápady můžete realizovat. Těch důvodů samozřejmě může být mnohem víc. Každopádně, jakákoliv změna zaměstnání a řekněme zase v tom pozdějším věku, pokročilejším, tak každá taková změna je určitě velký výstup z komfortní zóny. To je jako jasné. A takže já si jako uvědomuji, že všechno, co vám tady říkám, tak jako spadá do kategorie, to se lehko řekne, ale už se to udělá. A já si to uvědomuji moc dobře, protože kdybych já teď měl změnit zaměstnání, měl bych se rekvalifikovat do nějakého jiného oboru, jakože jsem měl takové myšlenky, tak určitě bych prostě se toho velmi obával. Je to obtížné, chce to mít obrovskou odvahu, ale je to možné. Nejenom možné, prostě dělají to tisíce, možná 10 000 lidí každý rok, každý den. Asi ne každý den 10 000 lidí, ale snad chápete, co tím chci říct. To vlastně proč, i když to vyžaduje tu odvahu, i když to vyžaduje nějaké to odhodlání prostě udělat ten obtížný krok, tak já bych jako chtěl vás podpořit v tom, abyste takový krok udělali a jako takovou, já nevím, jak to říct, takový záchranný údaj. Pro vás mám tady těch 4,5%. Já se přiznám, tohle je, nebo ono to tam je vidět dole, tohle je údaj z prosince minulého roku, srpna minulého roku. Nevím, jaké to číslo je teď. Možná je o nějakou 10% vyšší, nejsem si úplně jistý, ale Úřad práce vlastně k tomu srpnu minulého roku uváděl v České republice nezaměstnanost 4,5%. Je to dlouhodobě jedna z nejnižších nezaměstnaností v Evropě. A co pro mě to znamená, tady to číslo, tak je, že vlastně si práce vždycky najde. No? Takže i kdybyste náhodou udělali ten odvážný krok k té změně kariéry a z nějakého důvodu to nevyšlo, tak většinou nikdy
to není jako konec světa, tak si prostě najdete nějakou jinou práci. No. A zase moc dobře si uvědomuji, že to je z té kategorie, to se lehko řekne, ale hůř se to udělá. Ale za mě je tady to číslo vlastně jako uklidňující. Kdyby to bylo 30%, tak bych se bál, že opustím současné zaměstnání a už nikdy žádnou práci nenajdu, ale v České republice tohle prostě není pravda. Tak, protože se převážně bavíme o nějaké jako změně kariéry směrem do IT, tak si pojďme popovídat o tom, jaké výhody práce v IT vlastně byste mohli očekávat, nebo jaké třeba většina z vás, o jakých pravděpodobně jako tušíte a které v té IT vlastně existují. Tak samozřejmě zase peníze na prvním místě, je to nějaké finanční ohodnocení, kdy ty IT profese dlouhodobě platí k nejlépe placeným. Ten průměrný plat v nějakých IT profesích je cca 75 000. Je to průměrný plat za všechny jako věkové kategorie, za všechny možné profese, které se dají jako označit jako IT. Znamená to rozpětí, tam je samozřejmě velké, ale v průměru, důležitý je ten průměr, že v průměru je to o 30 až 40% vyšší plat než jako obecně průměrný plat v České republice. No. Takže ty IT profese stále vlastně to finanční ohodnocení mají výrazně vyšší než prostě třeba ta ostatní zaměstnání. A pokud byste se zaměřili na obor třeba nějakého datového analytika nebo nějakého AI specialisty, tak to může být ještě o nějakých jako 15% třeba navíc k těm 30 až 40% toho navýšení oproti průměru v České republice. Takže určitě jsou to ty peníze. Určitě je to i nějaká flexibilita, to znamená, že v IT je to dneska fakt jako v podstatě, já nechci říct samozřejmost, ale je to úplně běžná věc, že máte flexibilní pracovní dobu, že můžete pracovat odkudkoliv, to znamená, buď máte třeba úplnou možnost volit jako home office, nebo máte třeba nějaký nařízený jako počet dní, kdy musíte být v kanceláři. Jsou to třeba 2, někdy 3 dny v týdnu, ale zbytek si sami můžete zvolit, jestli chcete přijít do kanceláře nebo jestli zůstanete doma. Je tam i velká flexibilita třeba toho, jaký způsob vlastně toho zaměstnání nebo té práce je, jestli to je zaměstnání na nějakou dobu určitou, neurčitou, nebo jestli pracujete třeba na živnostenský list a podobně. Takže těch možností je tam opravdu spousta, ta flexibilita toho, jak IT firmy nebo ty firmy v tom IT oboru vlastně nabízí tady ty možnosti těm zaměstnancům, tak u těch IT firm jsou tady ty věci prostě relativně běžné. A vidíte tam dole zase z nějaké statistiky, prostě vyplývá, že vlastně 78% IT pozic umožňuje nějakým způsobem vzdálenou práci, to znamená ten home office. No. Někdy to bývá třeba na nějaký ten omezený počet dní, ale vždycky tam ta možnost je. Což je samozřejmě dobrá zpráva pro někoho, kdo by třeba musel daleko dojíždět, pro toho, kdo má třeba nějaké fyzické prostě omezení, nebo třeba i to, že máte prostě děti a podobné věci. Tak, jako taková třetí výhoda těch IT pozic, tak je nějaká stabilita.
stále vlastně IT je rostoucí trh. Výhoda IT je, že vlastně dneska skoro jakákoliv firma je IT firma. To znamená, ty technologické potřeby je celkem jedno, jestli vyrábíte prostě plastové kelímky nebo plníte láhve limonádou. V podstatě každá výrobní firma má IT oddělení. Jsou samozřejmě IT firmy, které se vyloženě zabývají IT softwarem. Takže těch možností, jakoby kde se nechat v IT zaměstnat, je obrovský počet. A taková výhoda IT, zase asi se to nedá úplně jako zobecnit, ale taková výhoda IT je i, může být i relativně rychlý kariérní postup. Protože v tom IT platí, že se vlastně z nějakých jako juniorů, z lidí třeba, kteří o tom oboru ještě neví tolik nebo nemají v něm tolik zkušeností, tak se relativně rychle stávají nějací medioři a z nich potom seniori, s čímž vám adekvátně prostě roste třeba i ten plat. Tak v IT tady to bývá prostě ten proces vlastně toho kariérního postupu bývá docela rychlý. No, že to může být opravdu tak, že z toho juniora, který přijde do té firmy a zná jen úplné základy, tak se během třeba 2 let prostě může stát ten medior a během dalších 2 let ten senior a tam se ty platy pohybují potom v úplně jiných jako kategoriích. Takže neříkám, že do 4 let se vám zdvojnásobí nebo strojnásobí plat, to vám nikdo nemůže zaručit samozřejmě, ale ten rychlý kariérní postup tam existuje. Když jsme se bavili o té nezaměstnanosti, tak tady vidíte vlastně i další údaj, který se týká té stability, že vlastně mezi těmi IT specialisty je ta nezaměstnanost ještě je vlastně poloviční než ten průměr v České republice. Tak a dalším takovým zajímavým jako benefitem může být nějaké vzdělávání. Tím, že to IT vlastně celé je postavené a závisí na nějakém neustálém technologickém pokroku, neustále vznikají prostě nové věci, často firmy pracují prostě s nějakými jako cutting edge technologiemi, to znamená úplnými jako novinkami, které třeba velmi výrazně nebo úplně mění prostě ten obor z měsíce na měsíc, tak je neustále nutné vlastně ty zaměstnance vzdělávat, takže IT firmy často dávají zaměstnancům třeba nějaký jako rozpočet, který za rok ten zaměstnanec může utratit prostě na jakékoliv vzdělávání, na jakékoliv kurzy nebo certifikace, které považuje prostě pro sebe za hodnotné. Takže je pro ty zaměstnance vlastně, kteří jako chtějí samozřejmě, pokud na sobě chcete pracovat a chcete se rozvíjet, chcete udržet jakoby krok s dobou, tak vlastně ty firmy to takhle hezky jako umožňují. A mezi jako neposlední ty výhody patří i nějaké globální příležitosti, protože spousta těch IT firm dneska, hlavně těch větších samozřejmě, tak jsou to mezinárodní nebo nadnárodní firmy, takže často pracujete vlastně v smíšených mezinárodních týmech nebo při nějakých jako třeba zkušenostech, pokud na sebe vezmete nějakou zodpovědnost, tak máte možnost i pracovat třeba v zahraničí, kdy vám ta firma nabídne, abyste pracovali v její pobočce, já nevím, v Německu, v Montrealu, v Kanadě prostě a podobný. Ono v USA, kdekoliv vlastně ta firma má nějaké pobočky. Takže tohle zase v těch IT firmách, pokud samozřejmě si vyberete nějakou takovou, kde tady ty možnosti jsou, tak se to běžně jako děje. Takže kdybychom si měli odpovědět na tu otázku, jestli mě ve 45 letech budou někde chtít, tak já vám vlastně jako říkám, že jsem přesvědčený, že budou. Záleží samozřejmě na tom, jak sami budete vy chtít, to, že se třeba jakým způsobem se budete chtít rekvalifikovat prostě a podobně. Neříkám, že každý, kdo má prostě 45 let, tak po něm automaticky firmy budou jako šahat, to bych vám lhal,
ale ty možnosti tam jsou a fakt to jako dneska není tak, že jako když vám je 45 plus, tak už o vás nikdo nestojí. Není to pravda. Já myslím, že tady ten nějaký to procento už tady zaznělo, takže tehdy to tam bylo pro, myslím, firmu SAP, ale obecně vlastně v IT nad 55%, nad 55 let je dneska v IT prostě 27% zaměstnanců. No. Takže určitě ty příležitosti a ta šance, to, že po vás ty firmy jako sáhnou, tak je velká. Tak. Co se té rekvalifikace do IT týče, to znamená, pokud přicházíte například z nějakého úplně jiného oboru, nebo jste se možná věnovali IT, ale bylo to před 20 lety a chtěli byste se znovu do toho vrátit, tak jaké ty možnosti jsou? To, co je důležité si uvědomit, hlavně pokud přicházíte z nějakého jiného oboru a co si spousta lidí jako často špatně jako myslí, tak je, že IT znamená, že jste nějaký jako programátor, takový ten zažitý stereotyp, že programátoři jsou taková ta sklepní stvoření, co jsou někde jako zavřená v temném sklepě, prostě mají kolem sebe spoustu monitorů a jenom tam prostě celý den a noc jako píšou nějaký šílený programy, který nikdo nerozumí, tak to absolutně jako není pravda. No? Programování je dneska jedna z několika stovek prostě typů pozic, které jakoby v IT oboru můžete získat. Takže neznamená to, že když budete chtít do IT a chtít třeba nějakým způsobem mít přístup ke všem těm benefitům, o kterým jsem mluvil předtím, takže se budete muset naučit programovat nebo něco takového. No? Absolutně to není pravda. Když jenom tady vyjmenuji ty, co mám v těch odrážkách, můžete dělat v nějaké IT podpoře. To nezní jako moc sexy, ale je to prostě pozice, přes kterou se do IT můžete jako dostat. Je to taková vstupní pozice prostě, kdy můžete dělat nějaké testování, můžete samozřejmě být ten programátor nebo ten vývojář, ale můžete být třeba i nějaký projektový manažer a pak je vlastně, nechci říct, že to je jedno, ale pokud jste dělali projektového manažera prostě v nějaké jako výrobní firmě, tak máte třeba základy projektového řízení a ano, dělat projektového manažera třeba pro softwarový projekt je trochu jiné, ale zase většinu těch zkušeností, většinu těch znalostí vy prostě máte a doučit se nebo přeorientovat se na nějaké nové metodiky, které třeba v těch výrobních firmách tolik neletí a v těch softwarových ano, jako je třeba Scrum prostě a podobné, tak není už pro vás takový jako problém. Ty zkušenosti můžou být hodně důležité. No. Můžete se věnovat třeba UX, UI, je nějaký uživatelský výzkum, nebo UX je zkrátka pro user experience, to znamená vlastně můžete, děláte právě nějaké jakoby návrhy toho, jak by ty věci, ty produkty, třeba ty programy nebo ty webové aplikace, mobilní aplikace mohly fungovat dřív, než někdo vůbec je začne programovat, i dřív, než je grafik začne prostě navrhovat. Mezi obrovsky populární obory dneska patří datová analýza, poptávka po datových analyticích ohromně prostě roste. Jo? A zase absolutně to není žádné jako programování. Obrovsky roste poptávka po kyberbezpečnostních expertech. A zase ta kyberbezpečnost nemusí být nutně jenom to, že se staráte, abyste neměli dojem třeba z filmů, jo, že kyberbezpečnostní expert je někdo, kdo odráží prostě útoky hackerů dnem a nocí, taky někde prostě sedí a dívá se, jak někdo napadá nějaké systémy. V kyberbezpečnosti jsou dneska potřeba i jako, já nevím, jak to říct, dělám úvozovky zase ve vzduchu, papíroví odborníci, ano? Protože dneska musíte vlastně řešit i všechny jako
dokumenty ohledně kyberbezpečnosti ve firmách. Možná jste někdy slyšeli, nebo pravděpodobně ne, ale v Evropě se zavádí, je zavedená, platí norma NIS-2, kdy vlastně výrobní podniky musí splňovat určité parametry pro kybernetickou bezpečnost a potřebují vlastně specialisty, kteří jim to jako nějak zavedou, kteří vyřeší všechny ty věci, které ta norma vyžaduje a podobně. A samozřejmě všudy přítomná dnes AI, kdy ti odborníci na AI, a zase to nemusí být, že jako tu AI nějak programujete, ale třeba dneska je obrovská poptávka po jakoby manažerech transformace, se tomu říká, kdy vy vlastně tu firmu z těch jejich procesů nějakým způsobem se snažíte jakoby aktualizovat ty procesy na to, aby třeba používali ty moderní AI nástroje a podobně. Takže těch pozic je strašně moc a nemusí to být jenom nějaké programování. Tak, kdyby jsme se bavili o tom, jak dlouho trvá rekvalifikace, tak ono to může být, samozřejmě se to bude lišit člověk od člověka, ale když se budeme bavit tak nějak jako v průměru, tak taková základní rekvalifikace, to znamená, že si projdete nějakým jako kurzem nebo několika kurzy, tak může trvat cca 6 měsíců. No. Kdy se naučíte základy toho nového oboru, nějaké té nové prostě pozice, na kterou byste se chtěli dostat. Ta rekvalifikace, vlastně ty fáze, jakoby, kterými byste si měli projít, tak je samozřejmě si vyberete, co vás bude zajímat. Projdete si nějakým tím kurzem nebo nějakým tím vzděláním, které, jak jsme říkali, může trvat prostě 6 měsíců nebo třeba až rok. Záleží samozřejmě na oboru a záleží i na tom, kolik jste schopni věnovat tomu času. Jo, jedna věc je, budu každý den v týdnu prostě strávím 3 hodiny na nějakým kurzu, anebo jsem ochoten tomu věnovat prostě 1 den v měsíci, tak asi je to jako rozdíl, že jo? Ale v průměru je to třeba ten 6 měsíců až rok toho vzdělávání a ve chvíli, kdy vlastně se dostanete na nějakou pozici, tak samozřejmě ve chvíli, kdy úplně měníte obor, tak budete na nějaké juniorské pozici, ale a trvá to pak třeba další jakoby rok nebo 2 roky praxe v té firmě, než se dostanete na nějakou mediorskou a potom později třeba za další ty 2 roky seniorskou pozici. Pardon. To vzdělávání je dneska možné jako mnoha způsoby. I třeba ta AI, když se o ní pořád bavíme, tak je vlastně ideální pomocník na to, jak se naučit cokoliv. Dneska lidi, co se bojí AI, tak si často neuvědomí, že vlastně díky té AI jsou schopni se dneska naučit věci, které pro ně byly absolutně do té doby nedostupné a mají k tomu přístup prostě zdarma a nebo to vzdělání, které si třeba nějakým způsobem platí, tak můžou díky AI prostě projít mnohem rychleji, naučit se toho mnohem víc. Ty rekvalifikační kurzy, které existují, a ono to platí jako v jakýchkoliv oborech, tak mají výhodu v tom, že vy, když se chcete dostat do nějakého nového oboru, tak většinou jako netušíte, co byste se měli naučit. Ty rekvalifikační kurzy jsou výborné v tom, že jsou vlastně postavené tak, aby vás tím tématem kompletně provedli. Aby vám řekli to důležité, co potřebujete vědět k tomu, abyste se na konci vlastně stali tím juniorem, který na tu pozici může nastoupit. Ty rekvalifikační kurzy, teď primárně samozřejmě se bavíme o těch našich, nebudu mluvit za jiné firmy, tak probíhají vlastně jako naživo s lektorem a zároveň jejich součástí nějaké samostudium, kdy tohle bude taky platit v jakémkoliv oboru, kdy se tomu vlastně musíte i sami jako věnovat. Jo? Nelze spoléhat jenom na to, že ten lektor
vám to jako jednou vysvětlí a vy to budete umět. Je samozřejmě potřeba se tomu nějak dál věnovat, nějakým samostudiem prostě si ty věci zkoušet, co vám ten lektor třeba udělal a podobně. Všechny ty naše rekvalifikační kurzy tak jsou přizpůsobené vlastně pro pracující, to znamená probíhají buď o večerech nebo o víkendech, takže je lze vlastně absolvovat nebo jsou vlastně udělané tak, že je absolvují lidé, kteří přitom normálně chodí do zaměstnání. Zároveň v těch našich kurzech jsou i praktické projekty, takže není to jenom to, že na vás někdo chrlí nějakou teorii, ale všechny ty věci si zkoušíte vlastně prakticky, dostáváte různé projekty, většina těch rekvalifikačních kurzů je zakončená nějakým praktickým projektem, na kterém mi vlastně jako ukážete, nebo si sami vyzkoušíte pro sebe, že jste schopni vlastně něco jako vyrobit. LinkedIn, jenom bych se zase vrátil tak jako k těm obavám, jestli ten věk 45 plus není pro nás limitující. LinkedIn dělal průzkum mezi firmami, co vlastně největší výhodou pracovníků tady v tom pokročilejším věku, tak je to vlastně jejich spolehlivost a profesionalita. No. Nejsou to primárně nějaké technické znalosti, není to nějaká rychlost učení, rozhodně to není, že byste si říkali o málo peněz. No. Je to, že se na vás ty firmy můžou spolehnout, že už právě máte nějaké ty soft skills, co se týče prostě toho jednání třeba, jak už se zákazníky nebo s ostatními členy týmu a podobně. Takže ty výhody vlastně ty firmy si moc dobře uvědomují. Když se znovu vrátíme k té AI, která se opravdu dneska skloňuje prostě ve všech pádech, tak existuje samozřejmě ta obava, že AI sebere lidem práci, už jsem se o tom zmiňoval několikrát, ale ona to jako není úplně tak pravda, že jo. AI ty zaměstnance nenahradí, ale nějakým způsobem znásobí jejich produktivitu. Pokud si to fakt jako uvědomíte, a zase samozřejmě výjimky mohou existovat, ano, ale jako v průměru. Znáte nějakou firmu, které, kdybyste řekli, vaši zaměstnanci teď díky AI budou prostě pracovat dvakrát tak efektivněji, takže by ta firma jako řekla, nám stačí ta aktuální efektivita, nám stačí, že teď vyděláváme prostě tolik, takže když budou pracovat dvakrát efektivněji, my jich půlku jako propustíme. Nebo radši bude preferovat, když teďka máme dvojnásobnou efektivitu, tak budeme vydělávat prostě dvakrát tolik. No. Ta myšlenka toho, že firmy zavedou AI a vlastně nahradí tím zaměstnance, zaprvé se prakticky ukázalo u firm, které to zkusily, že to moc jako nefunguje, že ty lidi potřebuje. Takže jsou firmy, které třeba řekly, většinou jsou to nějaké programátorské třeba týmy, kde ty firmy podlehly nějakému hypu, že prostě AI už umí sama programovat, že vlastně vývojáře nepotřebují, nebo propustili třeba týmy na různou podporu a podobně. A většinou po několika měsících tady toho experimentu zoufale se snaží nabrat ty zaměstnance zpátky, protože se ukázalo, že ta AI bez těch lidí vlastně jako nedává moc smysl. Že to jako tak úplně nefunguje. Tak, to, co je obrovská výhoda toho AI a proč, i když se jí třeba trošku bojíte, nebo s ní třeba nejste zatím tak velcí kamarádi, tak je to, že když se s ní naučíte pracovat, když si zvyknete ji používat, tak vlastně ten krok
z toho, že jste se nějak rekvalifikovali do toho oboru a stane se z vás jako zkušený, buď ten mediorní nebo ten seniorní jako člověk, tak je díky AI mnohem rychlejší. Protože, jak jsem říkal, ta AI vás dneska naučí cokoliv. Pomůže vám s jakýmkoliv problémem. A už to není tak, že prostě musíte jako trapně chodit za kolegy a říct jim, hele, já tohle nevím, i když samozřejmě stále jako to doporučuju. No. Ale ta AI dneska vám je schopná vlastně odpovědět skoro na cokoliv, je schopná vám poradit s jakýmkoliv problémem a nejenom, že vám poradí, jak ten problém vyřešit, ale pokud budete mít zájem a řeknete si o to, tak vám i vysvětlí prostě, jak to funguje a to je ten největší přínos, že vy se díky ní můžete opravdu všechno naučit mnohem rychleji, než to bylo dosud možné. Tak, takže jenom ještě taková jako rekapitulace. Ta vaše největší konkurenční výhoda. Ve chvíli, kdy byste se naučili s tou AI pracovat, tak doporučuji určitě, abyste se nějakým způsobem naučili s AI pracovat, tak vaše velká konkurenční výhoda bude vlastně, když budete schopni toto říct. No, teď jsem se trošku do toho zamotal, pardon, ale zaměstnavatelé dnes určitě budou preferovat a určitě se na to většina zaměstnavatelů bude nějakým způsobem ptát, jak moc využíváte AI, jak s ní jako pracujete. Protože dneska ve většině těch zaměstnání a v tom IT oboru to platí prostě o to víc, je, že nějaký způsob práce s AI se v podstatě jako očekává, často vyžaduje. No. A díky té AI vlastně budete, cokoliv nového se budete potřebovat naučit, už jsem to říkal několikrát, tak AI vám s tím pomůže. Pro vás jako pro začátečníky je, že ta AI vám to opravdu vysvětlí jako jak 5letému dítěti. Ano, jakýkoliv prostě složitý problém nebo jakoukoliv složitou látku, kterou se budete potřebovat naučit, tak ta AI je nekonečně trpělivá, bude vám to vysvětlovat prostě přesně tak, jak budete potřebovat. Pokud si bavíme třeba o programování, jak jsem říkal, to absolutně neplatí pro všechny IT pozice, ale pokud si třeba bavíme o programování, tak začátečníci donedávna prostě často se zasekli třeba na nějaké chybě a absolutně nevěděli, jak ji opravit. Museli třeba čekat, až ten seniorní kolega bude mít čas, aby jim to nějakým způsobem vyřešil. A zase dneska už to neplatí. Ta AI prostě, jí tam skopírujete tu chybu a ona vám řekne, jak to máte vyřešit. No. A platí to i v těch neprogramovacích oborech. Prostě řeknete, jaký máte problém a ono vám poradí, jakým způsobem byste měli postupovat, abyste ten problém vyřešili. Takže jenom chci, než předám slovo Valerii ještě, aby vám řekla poslední část té naší prezentace, tak jenom chci říct, že určitě jste i v tom věku prostě 40-45 plus, tak jste pro firmy hodnotní zaměstnanci, firmy vás chtějí díky vašim zkušenostem, díky těm soft skills a všem těm věcem, o kterých jsem mluvil. Změna kariéry chce velkou odvahu, ale rozhodně, pokud cítíte, že je to pro vás krok, tak máte mou nekonečnou podporu v tom, abyste ten krok učinili. A jedna z věcí, kterou bych vám doporučil, tak je naučit se pracovat s AI, alespoň na nějaké prostě základní nebo mírně pokročilé úrovni, protože je to skill, který dnes firmy jako chtějí, někdy i vyžadují a je to věc, která vám třeba může pomoct nějakým způsobem v osobním životě. Tak, a já dám teď slovo Valerii, aby mohla pokračovat ještě. Já jinak jsem samozřejmě k dispozici ještě na konci pro ty otázky, kdybyste chtěli.
Tak já moc děkuji za skvělý webinář, věřím, že se vám líbil. Já bych vám ještě v krátkosti ráda představila naše kurzy. Ale tady bych se vás na začátek ráda zeptala i já, co si myslíte, čím se proslavila tato žena. Já vám to stejně teda vlastně hnedka řeknu, ale je to nejstarší hráčka her, vlastně na YouTube, je jí 89, za chvilku v dubnu teďka slaví 90. narozeniny a vydávala vlastně videa z her. Možná by to asi spoustu lidí neřeklo, si myslím. A proč o tom mluvím? Mluvím o tom, protože herní vývoj je na obrovském vzestupu a překonal dokonce i filmový průmysl. Vlastně 8363 her vydělalo v roce 2005 na streamu více jak $100 000 a neznamená to tedy, že malé hry vydělávají málo. Vlastně i ty malé hry vydělávají velké částky. A hlavně teda game developer není jenom o kódování. Hodně lidí si myslí, že to jsou vlastně programátoři, ale není tomu úplně tak a může se tam věnovat i pouze hudbě, marketingu, 3D modelům a podobně, takže i tam těch pozic je spoustu. A v našem kurzu Game Developera se naučíte pracovat s programem Unreal Engine 5 a vytvoříte si vlastně celkově vlastní hru, kterou si potom můžete zahrát a která bude plně funkční. Jako dalšího bych zmínila datového analytika. Luděk se taky už datové analytice tady zmiňoval a tento kurz je akreditovaný, takže je možné využívat dotace z úřadu práce. Jak už bylo několikrát zmíněno, přidáváme do našich kurzů AI nástroje, tudíž i tady výrazně vám potom zrychlí práci s daty a analytici s AI dovednostmi jsou dnes na trhu práce velmi žádaní a dlouhodobě jejich nedostatek. Vlastně globální trh s datovou vědou do roku 2030 by měl přesáhnout $500 milionů a možnosti, jak se uplatnit pomocí datové analýzy, pak jsou široké. Chtěla bych zmínit právě i menší praktické kurzy datové analytiky. My nabízíme i datovou analytiku v Excelu nebo v Pythonu a nebo machine learning, kde vlastně všude se učí umět prakticky využívat AI a tím pak dokážete rychleji zpracovat, vyhodnocovat a vizualizovat data. Tím můžete právě samozřejmě zvýšit i finanční ohodnocení. Tyto kurzy jsou i krátké a dostupné. Dále tady máme další 2 akreditované kurzy a to je právě Python a JavaScript. Myslím si, že lidé mají úplně zbytečně obavy začít programovat, ale stále chybí i programátoři a dnes, jak už tady taky bylo zmíněno, AI jim dokáže dost pomoct s rychlejším rozvojem. Já tady ještě zmíním kurz IT administrátora, tam se naučíte pracovat s Linuxem a Windows servery, spravovat uživatele, sítě a zabezpečení. Po tomto kurzu vlastně získáte praktické dovednosti pro roli, kterou firmy taky dlouhodobě často hledají. V rychlosti tady už jenom zmíním manuálního testera, který vás naučí testovat aplikace, hledat chyby a využívat AI nástroje. Je to ideální vstup do IT pro každého, kdo uvažuje o změně kariéry, bych řekla. A pro lidi, kteří chtějí vlastně v testování o krok dál a naučit se testy automatizovat, by možná mohl zajímat kurz Automation testera. Firmy dnes testery teda s automatizací aktivně hledají, takže to je potom výhoda. A jako poslední bych tady zmínila AI kurz. Tam se naučíte pracovat s mnoha nástroji, které vám potom právě pomohou taky automatizovat ty procesy a výrazně zrychlit práci. Kurz je vhodný pro každého, nemusíte se bát, že tady je vlastně napsáno pro firmy a živnostníky. Je zároveň krátký, trvá jenom 3 týdny a je relativně taky dostupný. Tady už pak mám jenom tabulku teda platového očekávání. Samozřejmě Luděk se o tom taky už několikrát zmiňoval, je to hodně individuální, ale v IT obecně platí, že při zájmu a nějakém rozvoji je možné se poměrně rychle posunout právě z juniorních na seniorní pozice. My se tímto už dostáváme na konec. Teď přijde čas na ty vaše otázky. A já vás ještě poprosím po otázkách, nasdílím vám tady krátký dotazník. Ten dotazník má 3 otázky, které zaklikáte, tak mi ještě potom neutíkejte. A kouknu se, co tady máme. Tady, když tak už je jedna otázka. Jo, tak Václav se tady ptá, když studoval vlastně jazyky Basic a Pascal,
to jsou jazyky, které se před těma 20 a ono i před 30, když jsem to studoval já, lety učili vlastně třeba na středních a vysokých školách. Já jsem se taky učil programovat v Pascalu, dokonce i na vysoké škole vlastně jsme programovali v Pascalu, ale jsou to jazyky, které se vlastně jako v praxi minimálně dneska už vůbec nepoužívají. Takže nicméně, díky tomu, že třeba máte znalost nějakou jako programování, tak ani bych tomu vlastně neříkal jako rekvalifikace, jenom spíš to jakoby ta aktualizace těch vědomostí na ty aktuální trendy, na ty aktuální jazyky, tak jako pokud vás ten vývoj jako stále baví, tak já si myslím, že naučit se programovat v nějakém jazyce, který je dneska žádaný a který se používá, to může být třeba Java, může to být Python, může to být i JavaScript jako pro vývoj třeba těch webových aplikací. Python se hodně používá jak v datové analýze, tak například jakoby v tom AI oboru, kde Python je takový jako primární AI jazyk, když to řeknu takhle, nebo jako pro práci s AI, tak pokud se jako nechcete rekvalifikovat pryč od programování, tak si myslím, jakoby, že naučit se tady ten jazyk a zkusit získat to zaměstnání prostě s nějakým tím novým jazykem by za mě byla dobrá volba. No. Zároveň třeba ta kybernetická prostě bezpečnost by možná taky dávala smysl. Super, pak tady mám ještě jednu otázku, co se týče jazyků. Tak, tady je odpověď taková trošku, to záleží. No? Záleží na tom, co přesně byste chtěla dělat, v jaké firmě byste se, Hano, ocitla třeba. Protože určitě jste jako schopná se do IT rekvalifikovat, jako získat ty znalosti, naučit se prostě nějaký ten IT obor, když to řeknu takhle, i bez angličtiny. Nicméně, zrovna v tom IT je angličtina jako používaná prostě hodně, je to oficiální jazyk, já to zase třeba vztáhnu na to programování, i když opravdu jako ne všechno je programování. Ano. Tak vlastně veškeré dokumentace, a ono se to týká i té datové analýzy, i třeba té kyberbezpečnosti a podobně, tak veškeré jako dokumentace, se kterými nakonec budete potřeba pracovat, tak jako jsou originálně v angličtině. Dneska není problém si ty věci nechat strojově přeložit, můžete si v prohlížeči zapnout automatický překlad a když přijdete na anglickou stránku, tak ji uvidíte česky. Nicméně je dobré umět tu angličtinu, alespoň třeba na takové úrovni, aby jste byla schopná tu technickou dokumentaci číst. A technická dokumentace na čtení je mnohem snazší, než neznamená to nutně, že umíte dobře anglicky, jo? Tak to chci říct. Je mnohem snazší, než číst nějakou beletrii a rozumět nějaké beletrii. Je to mnohem snazší, než umět anglicky mluvit. Takže aspoň taková ta úroveň se většinou jako očekává. Ne, jsou firmy, které jako to nebudou třeba přímo vyžadovat. Můžete samozřejmě pracovat v čistě české firmě, kde anglicky nikdo nemluví, ale stejně často budete třeba potřeba, říkám, zase záleží na jaký ten obor byste si vybrala, ale ve spoustě případů budete třeba muset pracovat s nějakými jako anglickými zdroji. Ve chvíli, kdybyste šla do nějaké mezinárodní firmy, kde máte opravdu, jako existují jako týmy, kde máte 2 Čechy a 1 Němce, 1 Francouze a 1 člověka prostě z Kanady a druhého jako z Nového Zélandu, anebo z Indie, nebo něco podobného, tak tam většinou
i když jste třeba v české firmě, tak oficiální jazyk prostě třeba toho týmu může být jako angličtina a to. Takže tam samozřejmě nebudete se hlásit asi do mezinárodní firmy, kde se angličtina vyžaduje, když anglicky neumíte. Takže určitě jsou IT pozice, kde ta angličtina není potřeba. Ukazovali jsme si tam třeba v tom výčtu, že tam byl ten IT support a podobné věci, tak když budete dělat IT support pro českou firmu, pro české zákazníky, tak pravděpodobně prostě angličtina nebude důležitá. Takže jako určitě bych se snažil alespoň trošičku tu angličtinu jako alespoň základy naučit, abych byl schopen alespoň nějakému jednoduchému textu aspoň cca mu rozumět. Za mě je to jako plus, jo, ale určitě existují místa, kde to není potřeba a kde to nebude vyžadováno. Jo, a ještě teďka vidím, že jde o jazyk kurzu u datového analytika. Valerie možná se nadechla, k tomu chce říct něco. Jo, já jsem jenom chtěla říct, že jsem si taky pak všimla, že to tady Hana dopsala a já vlastně souhlasím s Luďkem, co se týká pak té praxe a vlastně si myslím, že ale takhle podobně bych to řekla i k tomu kurzu. My teda uvádíme samozřejmě právě, je pravda, že materiály k těmhle kurzům jsou anglicky, ale jak už i Luděk zmínil, je docela jednoduchý v dnešní době si ty materiály přeložit i právě strojově, že vám to přeloží rovnou celý ty materiály a zároveň vlastně veškerá výuka probíhá v češtině. Takže co se týče čistě toho kurzu, tak si myslím, že to je v pohodě, i když anglicky člověk neumí, ale samozřejmě souhlasím právě s Luďkem nějaký základy a nějak tomu rozumět pak zároveň i kvůli tomu, že si myslím, že angličtina se často používá i v těch programovacích všech možných programech a všem, co používáte na různých pozicích, tak je dobré umět. Jo. Ale nemyslím si, že je potřeba umět úplně jako perfektně anglicky, samozřejmě ne. A lektor a všichni jsou Češi a výuka probíhá klasicky v češtině, takže... Jo, tohle právě třeba teďka, když vím, že jde o toho konkrétně o toho datového analytika, tak já teda neučím to datovou analýzu, jak jsem říkal, já jsem webový vývojář, zrovna teď vlastně mi začal kurz jako webového vývoje a mám tam třeba taky, mám tam 2 paní, které vlastně neumí anglicky, ty materiály k těm kurzům jsou v angličtině, ale oni si prostě zapnou a my jim to vlastně i na začátku jako doporučujeme, jo? Nebo jako říkáme, pokud třeba neumíte anglicky, udělejte to takhle, doslova jim to jako říkáme, kdy oni si to zapnou a vlastně vidí ty materiály v češtině, i když všechny ty materiály jsou jako originálně jenom v angličtině. Jo? Ale já veškerý výklad, který dělám v tom kurzu, tak samozřejmě říkám česky, bavíme se prostě česky, všechno je česky, jenom ve chvíli, kdy třeba potřebujete nějakou tu dokumentaci, která je originál prostě v angličtině, tak zase pak třeba musíte spoléhat jako na ten automatický překlad. Jo, ale jako nikdy to nebyl problém, jenom potom s tím výhledem jako do budoucna v tom zaměstnání alespoň nějakou minimální angličtinu. Neříkám, že budou vyžadovat, ale určitě by se vám hodila. Souhlasím. Právě ještě tady Lukáš psal, jestli máme materiály i v češtině, jak už jsem říkala, tak na všechny tyto kurzy jsou materiály anglicky, který se ale právě takhle dají přeložit. Takže si myslím, že jsme dostatečně odpověděli oba, co se týče jazyků. A já už tady jinak další otázky nevidím. Takže já vám ještě napíšu znova rychle ten e-mail do chatu, jak jsem slibovala. Kdybyste se chtěli na cokoliv doptat, ať už to bude na Luďka nebo na nás, můžete mi napsat e-mail. Já bych vám teďka tady nasdílela ještě rychle ten dotazník a my se asi můžeme rozloučit. I když si vypneme už kamery a s Luďkem se rozloučíme, nechám vám ho ještě běžet, takže můžete vyplňovat.
Ale jinak vám ještě jednou moc děkuju, že jste tady dneska s náma strávili čas a přeju vám hezký zbytek večera. Mějte se hezky, nashledanou. Taky děkuju a držím palce při případné změně kariéry. Mějte se hezky, nashledanou.